Já jsem se to připravila, aby to bylo na 20 minut, tak doufám, že to dodržím, proto se vám omlouvám, budu to číst. Já to nemám moc ve zvyku, možná si za chvíli budu muset sundat brýle, protože to po sobě s těmi brýlami nepřečtu. Ale přece jenom začnu trošku reakcí na vystoupení pana profesora Šváchy. Japonci se rozhodli, že teď jednotlivé díly na Kaginské kapsulové věže rozdají Světovým muzeum architektury. Vyhlásili to někdy v srpnu letošního roku. My na to bohužel nemáme peníze, protože rozdat znamená, že dám ten předmět, ale pak ho musím přivést, musím ho pojistit, musím ho rekonstruovat a tak dále a tak dále. Čili zvolili cestu, která opravdu vede k degradaci toho objektu jako takového, pardon, ale ten objekt zůstane někde připomenut. Tak já jsem si vybrala téma postavení architektů a architektury v příslušném období. Protože jsem si uvědomila, že dneska architekti už 30 let působí v úplně jiných pozicích, jiných situacích a málo kdo si uvědomí, jak architektura tehdy vznikala. Rozhodně to nebyla tak zcela svobodná tvůrčí činnost. Samozřejmě je nutno začít poněkud dřív, já začnu někdy ve 30. letech, nebojte se, bude to krátké. V té době byly samozřejmě velké a zavedené architektonické i stavební kanceláře, ale byla také spousta mladých architektů, kteří vyšli ze školy, měli spoustu skvělých nápadů a neměli možnost získat práci. Já to připomínal to třeba Karel Honzík ve své knížce Ze života avantgardy, tam dokonce Honzíkovi s Havlíčkem po dostavění Všeobecného penzijního ústavu, dneska vrcholně uznávané stavby, nastalo naprosto hubené období, kdy jim všichni říkali, no vy už jste si postavili, vy nemusíte. Nemohli práci najít. Karel Janů mi kdysi říkal, no my jsme sledovali inzeráty a když někdo poptával, že koupí pozemek, tak jsme se ho hned šli zeptat, jestli nechce práci mladých architektů. Kamil Osendorf, ten zase patřil do skupiny, která hodně soutěžila a když jsem říkal, pane jo, to je dobrý, vy jste dělali 12 soutěží za rok, říkal, no jo, ale my jsme neměli žádnou jinou práci a ty soutěže nás živily, protože tehdy se každému dávalo skicovné, když jenom dodržel podmínky soutěže. Znamená to tedy, že architekti v těch válečných letech, kdy nesměli pracovat, protože tady tedy nebyla možnost stavět, tak měli jisté problémy s tím, jak se to připraví do budoucna. Pochopitelně po válce to zase bylo jinak, protože najednou se práce objevilo relativně dost, ale přece jen už to bylo všecko jinak. Já se oblouvám, teď jsem se trošku tady rozběhla, tak začnu jinak. Uvádím to všechno proto, aby bylo zřejmé, co vedlo ke snu o projektové organizaci. Ty obrázky jsou pouze ilustrační, prosím, nemusíte tak úplně číst. Snili o organizaci, která architektům zajistí dost práce bez ponižování, podbízení se nebo dokonce bez takové práce. Tehdy se tomu říkalo černošské, kde směli pracovat, ale nesměli k tomu uvádět své jméno. Ne, že by stavoprojekt vznikl tak úplně snadno. Přece jen bylo dost samostatných kanceláří, které měly zajímavé zakázky a tak se do práce pod jednou střechou moc nehrnuli. Navíc bylo zřejmé, že stavoprojekt je součástí komunistického programu nové situace země. Nicméně stavoprojekt jako největší projektová organizace vznikl s více než 1200 zaměstnanci. Vznikl v rámci stavebních závodů, nebyla to samostatná projektová organizace, ale vznikl v rámci stavebních závodů. Nastalo období velkých proklamací, často taky někdy nereálných představ, jakože do roku 70 vyřešíme bytovou krizi, zapomněl říct, kterého tisíciletí. Ovšem v zásadě ten stavoprojekt vznikl s dobrými úmysly, nejenže architektům zajistí dostatek zajímavé práce, ale také bude podněcovat soutěžemi, nejenom vnitropodnikovými, ale i navenek. Z těch soutěží opravdu byla hojnost. Poskytne čas ke studiu, dokonce povinnému studiu k dalšímu vzdělávání se, kde jeden pracovní den v týdnu bylo nutno vyhradit studiu architektury, ale protože nebylo možné jezdit moc do zahraničí, tak se to nakonec smrsklo na studium lidové architektury, což ovšem mnozí později ohodnotili jako skvělou zkušenost, která je opravdu profesně obohatila. A díky tomu se třeba Karel Prager mohl stát spoluautorem kapitoly o lidové architektuře v monumentální publikaci Architektura v českém národním dědictví, která byla
vydána několik let po výstavě stejnojmenné, která se konala. Byla to doba prvních realizací, které ovšem, když vycházely ze stavu projektu, tak možná architekty ne tak úplně uspokojovaly. Byla to doba architektury dost nešťastné. Architektura doby historismu, socialistického realismu, které ne vždycky vedlo k těm stavbám, jež bychom dneska chtěli chránit. Nicméně, když tady připomínal někdo, že máme pracovat v historických saluzích, které se líbí všem, tak my jsme byli vlastně v předstihu, protože už v 50. letech jsme stavěli cosi mezi barokem, renesancí a pravděpodobně postmodernismem. Ne vždycky to byly tedy věci, které by architekty příliš těšily a na něž by dneska byly pyšní. Nicméně se objevovaly první pokusy o to, jak ten nereálný cíl vyřešit bytovou krizi do roku 70, naplnit třeba novými montovanými konstrukcemi. A tady trošku předběhnu v čase, protože to už je trochu dál, ale také se používaly nové technologie a nové konstrukce, které měly být nositeli výtvarné hodnoty architektonického díla. Jenomže stavoprojekt byl veliký a u veliké organizace se postupně projevuje zákonitost za Parkinsonových zákonů. Začal se postupně víc a víc zabývat sám sebou, vnitřně bobtnal a nebobtnal v architektonických profesích. Najednou rostla administrativa, bylo nutno vykazovat všechno, kontrolovat všechno, plánovat všechno. K tomu se přidal zásadně omezující moment. Stavoprojekt byl veden jako výrobní organizace, která musí zvyšovat produktivitu práce. Ne z týdne na týden, ne z měsíce na měsíc, naštěstí, ale z roku na rok. To znamená, že bylo nutno některé činnosti omezit. První odpadla možnost studia, postupně se omezoval prostor pro tvůrčí práci, takže soutěže už se nedělaly v zaměstnání, ale dělaly se po večerech doma. Sice v roce 1954 došlo k prvnímu rozčlenění na specializované projektové organizace, jako například Keramoprojekt, Báňský projekt, Energoprojekt, Spojprojekt. Ve stejném roce vznikl také samostatný ústav pro rekonstrukce památkových měst a objektů. A v roce 1958 vznikly krajské stavoprojekty. Prosím, těch institucí tady by mělo být ještě 72. Já jsem fotografovala jenom kus toho seznamu z knížky Josefa Pechara. V projektových ústavech všeho typu ovšem nedošlo k žádnému velkému zlepšení podmínek pro architekty a většinou se mluvilo o investiční výstavbě a o penězích. Architektura, tvorba architektury, výstavba se stala, architektura se změnila na výstavbu. Architektura přešla do ekonomické oblasti. Ono se to poznalo i v novinách. Architektura zmizela z kultury, z kulturních rubrik a přišla do ekonomických rubrik. Ke změně pak nedošlo velmi dlouho. A k tomu, bez ohledu postupné rozčleňování velké organizací, se však ideální představa architektů, neboť to byly, tady připomínám, právě architekti, kdo o ten stavoprojekt usilovali, tak se ta ideální představa vzdalovala dál a dál, i když realita se k ní nepřihlížela ani v tom začátku. Už od 60. let vystupovaly projektové organizace jako nepříjemné molochy, v nichž kvalitní architektonická práce prostě nebyla na prvním místě. A v mnoho oborových projektových organizacích, speciálně těch projektových, se architekti dostali spíše na vedlejší kolej. K tomu, aby mohli prosazovat své práce až do realizace, jež by odpovídala jejich představám, protože tak ještě něco jiného bylo projekt nakreslit, narýsovat, dokonce až do prováděčky a pak ho postavit. Tak k tomu, aby tu realizaci mohli hlídat až do konce, někteří architekti ze stavoprojektu odcházeli a přicházeli do naprosto nepochopitelných míst, jako třeba ateliér Karla Filzaka přišel do konstruktivy v jedno období, aby mohl pracovat na zakázkách, které konstruktiva realizovala podle jejich návrhu. Aby opravdu ty zakázky, byly to především zakázky pro československé aerolinie, dopadaly tak, jak se architekti přáli. Mimochodem, Karel Filzak pak dokonce přivedl československé aerolinie k tomu, že si založili vlastní projektový ústav.
polovině 60. let nastalo jakési společenské uvolnění, které v architektuře v skutku uvolnilo stavidla velkolisé tvůrčí činnosti. Zajímavě to v roce 1969, čili s odstupem zpátky, charakterizoval Bedřich Schránil, když uvedl: po likvidaci těžkých deformací období socialistického realismu se architektura vyvíjela celkem plynule, též díky tomu, že nebyla rušena zásahy politických reformátorů, hlavně proto, že abstraktní obsah architektonické tvorby jako uměleckého projevu jim byl zcela cizí, lhostejný a nesrozumitelný. Je pravda, že deformátoři nemluvili do obsahu architektury, nemluvili ani do tvaru architektury, do podoby architektury, mluvili do organizace její práce, se kterou architektům aspoň některým prostě došla trpělivost. Nejmasivnějším projevem, byť pravděpodobně ne, nebo zcela určitě ne tím jediným, byl vznik sdružení projektových ateliérů, které se v roce 1966 ustavily jako experimentální organizace hlavního města Prahy, protože na soukromou iniciativu to ještě nešlo. První byl ateliér Gama, ustavený 6.6.1966. Postupně přibyly Alfa, Beta, Gama a Epsilon. Osobnostně to byly Alfa Vladimír Machonin, Beta Jan Šrámek, Gamma Karel Prager, Delta Zdeněk Jakubec, Epsilon Karel Filzak. Zpětně pohlédnuto vlastně to z toho nejlepšího, které česká architektura v té době měla. Tady jenom připomínám, že sdružení si téměř okamžitě začalo stavět svůj vlastní objekt, do kterého se ovšem nastěhovalo už pod jinou hlavičkou. Organizační struktura sdružení se snažila odstranit nedostatky stavoprojektu. Každý ateliér má v podstatě postavení samostatného projektového ústavu. Tyto právně a ekonomicky samostatné jednotky se sdružují jenom v těch otázkách, které jsou jim společné. Reprezentativním orgánem je řídící rada, která se skládá z vedoucích všech pěti ateliérů. Z řídící rady je na dva roky vybírán předseda. Dalším členem řídící rady je správní ředitel, který je vedoucím malé společné složky zvané správa sdružení. Tam byli všichni účetní, tam byla také planografie, tam bylo ekonomické oddělení. Ta vykonává pro všechny ateliéry některé služby. Ateliéry sice narážely na nezbytnost toho sehnat si samé práci, ale ku podivu s výjimkou ateliéru Beta, ta výjimka se vztahuje k tomu, že nechápu, jak ateliér Beta měl té práce málo. Všechny ostatní měly práce dost a další přicházela téměř, se dá říct, sama. Jediným omezením pro práci sdružení se stala kuriozní situace. Prostě neměli dostatek místa, protože čekali, až se dostaví ten nový objekt. Zatím pracovali v různých pronajatých kancelářích, či spíše původních bytech, a nemohli tedy příliš přijímat nové pracovníky. Tam se nastupovalo, jeden odešel, druhý přišel. Nebyl to ten, kdo by chtěl, ale ten, koho si vedoucí ateliéru vybral. Sdružení mělo jednotný a jasný systém práce. Autorem projektu byl vždy autor koncepce, což byl obvykle vedoucí ateliéru. Pokud by se stalo, že některý z členů ateliérů vyhrál soutěž a měl by pokračovat dál v práci na vítězném projektu, musel se založit vlastní ateliér a pokračovat tam. Nechtěli, aby se scházeli, tak říkají, dva kohouti na jednom smetišti. Nejen v takovýchto aktivitách se pro architekturu a architekturu zdálo směrovat k lepším časům. Vzniklo středisko Československé středisko výstavby architektury, vznikla Rada výtvarné kultury výroby a vznikla také architektonická služba, která architektům pomáhala při jejich práci mimo projektové ústavy. Začaly vznikat neformální pracovní skupiny, jako například HUĎ nebo skupina věnující se teorii památkové péče. V roce 1967 se v Praze konal sjezd Mezinárodního svazu architektů a to znamenalo pro architekturu velkou společenskou podporu. Ta společenská podpora byla skoro nejdůležitější pro rozvíjení architektury jako takové. Ovšem přišel srpen 68 a po něm se všechno změnilo. Sdružení projektových ateliérů fungovalo jen do roku 69, kdy bylo transformováno do projektového ústavu výstavby hlavního města Prahy.
Tady jenom pro legraci. Vidíte ty dva katalogy, jeden je sdružení SPA, jeden je projektového ústavu, liší se snad jenom barvou a tím, kde je umístěn nápis. Lze považovat za malý, i tadyhle, to jsem schválně vybrala, tu betu, kde zase pouze snad formát, jeden ten katalog je spíš na výšku, jeden je čtvercový. Lze považovat za malý antinormalizační zázrak, že všichni vedoucí ateliérů mohli zůstat na svých pozicích, byť dodnes to mnohým nejde do hlavy. Ale opravdu ateliéry PUVH MP měly v čele Vladimíra Machonina, Jana Šrámka, Karla Prágra, Zdeňka Jakubce a Karla Filzaka. Tady jenom tedy zase srovnání katalogu SPA a katalogu PUVH MP. Čili mnohé z toho, co vzniklo, nebo čím bylo co bylo založeno ve Sdružení projektových ateliérů v PUVH MP, zůstalo až do jeho konce na prvním místě vysoká kvalita architektonické práce. Samozřejmě nebudu mluvit, já vždycky mluvím hlavně o Praze, protože to je město, kde žiju a s architekty jsem byla v nejtěsnějším kontaktu, ale samozřejmě nutno připomenout, že v červenci 68 vznikl v Liberci podobný městský ateliér Sial. Tady jenom něco z jeho prací, které nikdy nespatřily reálné světlo světa. Sial založili architekti Karel Hubáček, Miroslav Masák a Otakar Binar. K Sialu samozřejmě neodmyslitelně patří jeho školka pro mladé architekty. Pardon. Sial byl v roce 72 členěn zpátky do stavoprojektu Liberec, odkud zakladatelé vzešli, ale ku podivu i tam si dokázal udržet v rámci všech těch souvislostí svoji vysokou kvalitu práce. Podobné samostatné ateliéry jako SPA a Sial vznikly také v Brně, kde je vedli Zdeněk Michal, Ivan Ruler a František Kočí, avšak i tyto ateliéry vzaly stejný konec. Nicméně srpen 68 a následná normalizace měly na profesi architekta devastující dopad nejen vzrušením těchto uskupení, která dbala především o kvalitní architekturu. Řada tvůrců zůstala v zahraničí, mimo jeden ze zakladatelů SPA, Jiří Klan. Nebudu vyjmenovávat všechny architekty, kteří zůstali venku, bylo jich veliké množství. Sice ještě na sklonku roku 1969 bylo v programu Svazu českých architektů uvedeno, že po dlouhém období, kdy jen málo architektů mělo ke své práci uspokojivé podmínky růstu, se v posledních letech zdá, že možnosti navrhovat a realizovat dobrou architekturu se zvolna zlepšují. Ovšem velmi rychle bylo všecko jinak, respektive zpátky. Poté, co byla v roce 71 zpracována takzvaná analýza činnosti Svazu architektů, tak mimo jiné 26 architektů, z těch nejlepších, nejenom těch nejlepších, někteří byli mimo, z těch nejlepších zmizelo. Naštěstí jim nebyla zakázána práce v projektových ústavech, ovšem nikde se nesměla objevit jejich jména. Jejich práce nebyly publikovány, ať to byly projekty nebo stavby, pokud byly, tak bez jména. Což vzhledem ke kvalitám tvůrců, tady jsem si jenom dovolila tady z té analýzy, o které všichni hovoří a málo kdo ji zná, vypsat jména. Největší starost mi dalo doplnit křestní jména u některých, protože analýza uvádí pouze příjmení nebo jenom K. Prágr, V. Machonin, neuvádí celá jména. Samozřejmě, že tohle to bylo veliké ochuzení pro českou architekturu, protože stavby mohly vznikat, ale když nevím, kdo je dělá, nemohu se ho jít zeptat, když nemohu vidět projekt, který připravil, tak je to samozřejmě pro dalšího architekta velké ochuzení. Tak já jenom tady bez komentáře, protože ty stavby jsou notoricky známé, co patřilo k dílu těch architektů, tady si připomenu tedy ještě i konstrukce tohoto úžasného objektu. Karel Hubáček nebyl uveden v analýze, naštěstí, takže jeho jméno, jeho práce mohly zůstat dál. Tak se omlouvám. Tady to, že jejich jména nesměla být publikována, nebylo nikdy uvedeno, ale tak řečeno v uvozovkách všichni věděli,
protože takzvaný tiskový úřad, čili cenzurní úřad, to vždycky všecko vracel. Změna nastala až kolem roku 1983, kdy bylo opravdu těžké publikovat novou scénu bez uvedení autora a od té doby už se to uvolnilo. Pokud byste se ptali na Machoninovi, tak tam díky Věře Machoninové, která v analýze uvedena nebyla, se ty práce objevovat mohly i se jménem. Tady nutno připomenout, že pro architekty v celém období od roku zhruba 51 až do roku 89 platilo, že s výjimkou akademických architektů, čili absolventů Akademie výtvarných umění nebo Vysoké školy umělecko-průmyslové, architekti museli být zaměstnán. Pardon, ještě tady byla výjimka vdané ženy, které se mohly prohlašovat za ženy v domácnosti, ale museli být k tomu vdané. Přitom počet studentů na obou uměleckých školách byl velmi striktně limitován. Největší ročník, který měl byl na akademii, který měl 10 studentů architektury, což nebylo teda opravdu mnoho. Na Ještěc se hezky kouká, tak já ho tam chvíli nechám. Ještě tuším způsobem začaly státní projektové ústavy být vedeny jako výrobní organizace, které sledovaly a musely sledovat mnoho závazných ukazatelů, jako byla produktivita práce, ekonomická náročnost navrhovaných staveb, používání typizovaných a průmyslově vyráběných prvků a konstrukcí a zároveň dbát o to, aby se těch prvků, celkových prvků používalo stále méně a méně. Kvalita architektonické práce se do těchto ukazatelů v žádném případě nevešla. Nebyla oficiálně požadována, byla to jen otázka architektova zájmu, architektova volného času, jeho svědomí, či tak nějak, jak bychom chtěli to charakterizovat. V řadě projektových ústavů dokonce došlo k takovému zvláštnímu rozdělení práce. Jedna obvykle nevelká skupina kvalitních architektů se věnovala výjimečným stavbám. Druhá navrhovala soubory bytových staveb v rámci takzvané komplexní bytové výstavby, osazovala panelové domy do terénu a nutno říci, že právě tato skupina, ty bytové stavby podle typových podkladů projektovým ústavům nejvíce vydělávala, postaveno zcela na hlavu. Jak to bylo s architektonickou prací, ukazuje například směrnice pro odměňování tvůrčích pracovníků Pražského projektového ústavu. Já to nebudu číst, máte to před sebou, nebudu zdržovat tím, že bych to četla. Akorát ten konec. Podmiňující ukazatele budou stanoveny nejvýše pro 3 konkrétní úkoly. Technická kvalita provádění staveb, používání typových a opakovatelných projektů a nepřekročení záboru zemědělského a lesního půdního fondu. Kde je tam kvalita architektury? Za ní nikdo nebyl oficiálně odměňován. Výjimek bylo málo, výjimky byly tam, kde ředitelem stavoprojektu byl architekt, což tedy taky nebylo velmi často pravidlem. Pro realizaci stavby byla nezbytná ještě jedna věc. Dodavatel musel odsouhlasit projekt s tím, že je ochoten, kuriozita první, a schopen danou práci realizovat. Někdy to vedlo k nutnosti změnit konstrukci, kdy dodavatel uměl jen železobeton, ale architekt počítal s ocelí a naopak. Kupodivu se to stalo i obchodní domu Kotva, stalo se to také do stavby okolí Národního divadla. Ale už ta věc, že dodavatel je ochoten, například divadlo v Mostě, které patří projektově do roku 67 a dokončeno bylo na začátku 80. let, ten důvod nebyl, protože by to byl tak složitý projekt. On to nikdo nechtěl stavět. Každá stavební instituce říkala, no na tom si nevyděláme, na tom nezvýšíme produktivitu práce, to si počká. Ta situace byla prostě zcela nesmyslná. Nicméně, byť a v takovýchhle podmínkách měly samozřejmě přednost ve všem, montované a typizované konstrukce. Možnost jejich ozvláštnění byla, ovšem jsem i sami projektové ústavy to viděly nerady, protože to snižovalo jejich produktivitu a všechny další ukazatele. Jak tragické toto omezení bylo, ukázaly na počátku 80. let práce Jana Línka a Vlada Miluniče, jejich domovy důchodců, na kterých oni využili možnost 10% prvků
použít netypizovaných, použít jiných, než je ta základní sestava. 10% prvků. 10% prvků a jakou parádu to v těch bohnicích dělá do dneška. Nicméně tenhle ten způsob nebyl následován. Nebyl následován právě proto, že pro ty projektové ústavy to bylo nevýhodné. A každý projekt schvalovala technická, někdy se nazývala technicko-umělecká, někdy ekonomická rada a ta takovéto věci, protože sledovala ty závazné ukazatele vydělané rada. Myslím si, že je nezbytné, proto jsem taky připravila tento pro sebe ne zcela tradiční referát, nezbytné si tyto věci uvědomovat. Uvědomovat si, v jakých podmínkách byla činnost architekta provozována, co všechno ji ovlivnilo. Nebyla to vždycky vůle architekta. Architekt samozřejmě vždycky pracuje pro konkrétního zákazníka, vždycky pracuje s nějakou stavební firmou, se kterou musí domluvit, jak jeho stavba bude realizována. Ale způsob, jakým to bylo v těch speciálně 70. letech provozováno, až do poloviny 80., byl dosti tragický. Děkuju za pozornost.